Je pátek a prodlužujeme si víkend. Nechtělo se nám vstávat moc brzy, takže vyjíždíme až o 7:30. Počasí zatím neodpovídá předpovědi, kterou slibovali meteorologové. Přidáme vrstvu teplého oblečení. Míříme na jih přes Staré Město. V navigaci mám nejvzdálenější bod zájmu až za Znojmem. Za Nedakonicemi se bude stavět dálnice. Zatím tomu nic nenasvědčuje. Ve Vracově odbočujeme na Milotice. Dalo by se jet rovně přes Kyjov. Jen by to byla trochu zajížďka. Tak máme možnost zamávat příteli ve Vacenovicích. Milotice. Když budete mít chuť, navštivte místní zámek a jeho zahradu. My to už udělali a proto raději míříme k blízko ležícímu vrchu Náklo, abychom se podívali, co je tam zajímavého. Musíme jenom překonat kousek polňačky a rozhýbat pružiny naší Suzukaty. A jsme na již zmíněném vrchu. Je zde soubor soch vztahujících se k Velkomoravské říši a ke křesťanství. Jsou to sochy svaté Dobroslavy, Cyrila a Metoděje, Svatopluka, Rastislava, kupce Sámy a Marie. Dále zde stojí kříž s Ježíšem a liliový kříž jako symbol skautů. Škoda, že slunce nevykouklo. Bylo by to hned veselější. Při vypouštění drona musím být opatrný. Poblíž se nachází letiště. Nezbývá, než se držet při zemi. Střebáváme atmosféru místa. Jestli chcete, můžete to zkusit také. Odpočinutí a plní energie i přes nepříznivé počasí sedláme Suzukaty a pokračujeme na jih za dalším poznáním. Najíždíme na obchvat Hodonína, který stejně záhy opustíme a vydáme se do Dolních Bojanovic. V nich se nachází pár zajímavých míst, třeba hezká vyklenková kaple na cyklostezce do Starého Poddvorova. Dnes nás láká slovácká chalupa. Je to nejstarší původní stavení v obci a zároveň je v ní expozice života na Slovácku. Jedním z témat je i život řezbáře Františka Vymyslického, který se v ní narodil. Vypadá opuštěně, ale po chvíli nás dovnitř zve paní na prohlídku, kterou neodmítáme. Vřele doporučujeme i dalším motorkářům. Dalšímu cíli to máme daleko, ale můžeme se těšit na jízdu kolem Pálavy. Ale než se k ní dostaneme, musíme překonat rovinu, která není zrovna moc zábavná. Velké Bílovice. Tuto obec navštěvujeme každý rok několikrát. Ti, co znají naše videa, tuší, že tím důvodem jsou zímarky. Dneska k nim nejedeme a necháme si je na jindy. V Rakvicích na křižovatce dosud nestojí socha raka. Ta se bude instalovat až za pár dní.
Areál vinařství u kapličky s rozhlednou Dalibor je jednou z dominant obce Zaječí, kterou nelze přehlédnout. Dolní Novomlýnská nádrž. Nikdy neodolám pohledu na její hráz. Ani úžasnému panoramatu Pálavy, po jejímž úbočí dojedeme až do Mikulova. Po jeho průjezdu se vydáváme jižní trasou na Znojmo. Je to mnohem zábavnější cesta než ta nudná, pořád rovná z Pohořelic. Napřed ale musíme překonat hlavní tah Brno-Vídeň. Daleko nám neujel, i když se hodně snaží. V obci Drnholec jsme měli odbočit k rakouským hranicím. Na to je zatím čas. Vybrali jsme si k návštěvě rozhlednu u Křížku. Na zdejší rovině je každý výškový metr dobrý. To ale netušíme, že totéž jde vidět, aniž vylezeme nahoru. Stejně nás to nezastaví. Máme tím pádem důvod si protáhnout stuhlá těla. Z vrcholu jsme cosi zahlédli. Letím to zkontrolovat dronem. Je to svět bludišť nedávno otevřený. Rozhledna je trochu zbytečná a na bludiště si chce chvíli počkat, než se dovybaví a doroste. Jinak pěkné místo. My ale raději jedeme dál. Daleko nedojíždíme a už má Tereza problém se domluvit s poletuchami na oběžné dráze. Já nevím. Po chvilce váhání se rozhodne a vyrážíme přímo na jih. Velký kruháč v Hevlíně ještě umožňuje odbočit na Znojmo, jenže nás teď zajímá úplně něco jiného. A to je cedule označující hranici Moravy a Dolních Rakous. Udělal si fotku na mobil. Nemělo cenu ani slézat z motorky. Při plánování jsem uvažoval o návratu, ale nechávám vše na Tereze. Ta se rozhoduje projet raději Rakouskem. Alespoň budu moci říkat, že jezdíme i do ciziny. I tak vůbec netuším, kudy pojedeme, a to mohu čučet na navigaci, jak dlouho chci. Kdybych tušil, že to bude taková rovina, raději zvolím návrat. Naštěstí Tereza je inteligentní a udělá nám drobnou zajišťku, než se opět vrátíme na původní cestu.
Čista Jasna se objevuje zajímavá kaplička. Využijeme toho k zastávce na svačinu a výměnu baterií v kamerách. Ztraceni v cizině. Naštěstí všechny cesty vedou na Moravu do Jaroslavic. Mají zde zámek. Škoda, že se nedaří vyřešit vlastnický spor. Kvůli tomu vázne možnost jeho opravy. Teď co nejrychleji projet Znojmem a vydat se směrem na Kravsko. Kravsko. Jeden z dnešních cílů, a to ten nejzápadnější. Nyní jen musíme najít místo, kde lze vypustit drona na oblet místního zámku. To bude asi oříšek, protože Tereza občas, spíše často, nechápe, co je polní nebo lesní cesta. Potom neví, kam nás poslat. Na mapě to vypadalo líp. Že tam jsem měl jak dvě za baráky, že bych zletěl. No a tady je ten park. Jo. Jo, ten zámek. Je parkoviště, tam mám pocit být. Naštěstí máme geniální mapy CZ, kde se dá najít přesně to správné místo. Nezbývá, než si tam dojet, případně i kousek dojít. Ani se Tereze nedivím, že bloudila. Tolik křivolakých uliček zamotá hlavu i mě. Trochu jsme se prošli a nyní zaletím na prohlídku kulturní památky. Vím, že to není úplně košer, ale je to rychlejší způsob, proto to vezmu širokým obloukem. Prohlídka byla krátká a my rychle mizíme. Nyní již začínáme mířit domov. Pro zpestření mám nachystáno ještě pár zajímavých míst k navštívení. Cestou zastavuji v Miroslavi, kde vyměňuji baterie v kamerách a přitom pozorujeme pokryvače na střeše zámku, kteří pracují bez jištění. Hned si vzpomenu na jednoho, který spadl jen z rodinného domu a ležel se mnou v nemocnici. Byl na tom dost zle a tady by to bylo fatální. Ale nebudu vás unavovat krušnými vzpomínkami a raději si s námi pojďte projet tuto trasu. Němčičky. To značí, že se blížíme k dalšímu místu. Ještě musíme projet Bratčice. Hned za nimi budeme zastavovat u rozhledny Bratčický vodojem. On je to spíše jen vodojem, než rozhledna. Je vidět, že se dají dotace z EU kreativně využít. Jdeme tedy zjistit, co vlastně uvidíme. Mám tušení, že toho moc nebude. Nebýt naší Suzukaty, nemáme se na co koukat. Aspoň se tady dá v klidu posvačit a odpočinout. Pozdravíme se a odbočíme na Rajhrad. Musím přiznat, že ježdění pod Brnem není můj šálek kávy. Jezdí se hodně v obcích a cesty nejsou zrovna motorkářů v ráj. Jenže nějak se domů dostat musíme. Jediné zpestření nabízí přesně takováto situace, kdy můžeme v klidu sledovat práci a někoho jiného.
Dost bylo obdivu k šikovnosti traktoristy. My se musíme dostat k našemu poslednímu místu. K němu se napřed propleteme celou telnicí, protože boží muka na lopatě s pomníkem padlých koní máme přesně na druhém konci obce. A jsme tady. Vůbec jsme netušili, že je to tak hezké místo. K vidění jsou zde nejen zmíněná boží muka a pomník koní padlých během bitvy u Slavkova, ale i přístřešek, socha dravce a hlavně pěkně vyřezávaná zvonička. Toto je závěrečná tečka za dnešním putováním Jižní Moravou. Jako vždy se nám podařilo navštívit spoustu zajímavých míst, která jsou rozeseta po naší krajině. Stačí je jen objevit. Po menším zdržení už nás Suzuka bezpečně doveze až domů.